Dnes vás čekají nové 1.18 Minecraft livehacky. Tyhle ty livehacky vám doslova a do písmene změní život. A wooden axe will do the same attack damage as a diamond sword. Počkej, to je jako fakt? Vydrž. Diamond meč má 7 attack damage. A wooden axe má 7 attack damage. OK. Pojďme si vyzkoušet, na kolik ran zabiju třeba villagera. Tak, jsem si spawnem villagera. Máme tady jednoho villagera. A tady si ještě půjdeme spawnout další. Tak, dobrý, máme je tady, jo, tak jdeme na to, takže zapínáme stopky a jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Na 3, tady vidíte ten čas. No a zapínáme stopky na druhým. 3, 2, 1. A OK, mohli jste vidět, že to nějaký ten rozdíl dělá, ale zase na druhou stranu to má stejný attack damage. Tudíž, jeden diamantový meč je vlastně jako dva lidi, kteří mají wooden axe. Což mi přijde hodně, ale hodně divný. No ale co když si počkáme na to, než se nám to plně nabije? Takže tady to už jsme zkusili, tady. 1, 2, 3. A co tady? 1, 2, 3. Fakt jo, normálně na 3 rány zabijet jak diamantovým mečem, tak i touhle dřevěnou sekerou. Věděli jste o tom, dámy a pánové? OK, tak jestli jsem tady to pochopil správně, tak to jdeme zkusit. Vezmem si sponge, obsidian, fireball. Takže jakmile v nedru položíme sponge, tak se hnedka přemění na bed sponge. I přesto, že tady vlastně žádná voda není. Je tomu tak? Nějak mi to nesedí. No fakt, že ne. OK, takže tohle je fake, dobrá. No a potom, když se vrátíme a budeme právě tady na poušti a použijeme wet sponge, tak by nám ho to mělo hnedka vysušit. Tady to taky nefunguje. OK, OK, dobrá. A když wet sponge použijeme na nějakou vodu, kterou tady najdeme, tak by se hnedka měla usušit. Bude tomu tak nebo ne? Vezmeme si kyblík s vodou. Dáme třeba sem vodu. Položíme? Ne, prostě je pořád wet sponge. Je tomu taky na bedrock. Tak je, napojíme se tady na ten svět a jdeme zkusit to v tom nedru. Mně se totiž zdá, že jsem to dělal trošičku špatně. Tam totiž bylo řečeno, že v tom nedru má být wet sponge. Tak zkusíme. Yes, fakt, že to funguje, normálně se to usuší. A tady to, dámy a pane, funguje i na Java edici. Wow, OK, to je hustý. To je fakt hodně hustý. OK, tak tady to už všechno známe, přijde tam ještě něco novýho. Známe. Počkat, on tady to ještě někdo nezná, tomu nevěřím. Hele, napíšem sem sorry, dáme axolotla a dáme na něj sorry. No, tu jste nevěděl, že to takhle funguje? Ne, asi každému došlo, že tady to je bohužel fake a chudák axolotl musel dostat ten velkou chudák. Tak ještě jednou. Počka, tohle fakt funguje. Pojďme to zkusit, dámy a pánové. Typněte si do komentářů, jestli tady ten trýšek funguje nebo ne, a my ho právě teď jdeme zkusit. Takže, vezmeme si stone, půjdeme pár bloků, tak, vezmeme si smooth slab, tak, teď si dáme fire resistance, šup, dáme si survival, a teď bychom údajně měli vidět, ale já nic nevidím, jak je to možný? OK, jdeme to zkusit ještě jedno, což se podíváme třeba nějak vůno, to fakt funguje, to si ze mě děláš srandu, co prosím, tak to je hodně hustý. Můžete vidět, že se tamhle vyskytuje, já přemýšlím, jestli debris nebo není, to jo. Já vůbec nevím, přes ty ohně vůbec nic nevidím. Ale tohle to je fakt slušný lifehack. Věděli jste o tom, že když spawnete šalkra a hodíte na něj Invis Potion, uvidíte jenom jeho? Dejte mi do komentářů a budu vám natázet srdíčka. OK, kdo by sakra tady to dělal, to fakt nechápu, ale pojďme si to udělat my. Začneme jednoduše, takže si tady uděláme nějaký ten prostor, nějakou díru do země. Tak, teďkon se vezmeme stone třeba, dáme takhle do každého rohu. Teďkon vezmeme redstone torčky, ty dáme přesně takhle. Dovnitř položíme redstone, sem repeater, sem se položí blok sem, takhle a... Tak, jeden repeater sem, jsem ještě ten redstone musím dodat, OK. Tady změna plánu, sem to hodíme tady, tak sem, pak druhý sem, tenhle tady teda nebude, tak spojíme redstonem, sem ho dáme taky, a už nám to takhle bliká, jak můžete vidět. Teď si tady můžeme udělat takovýhle můstek, teď možná mohli rozlišit, ať to není ze stejného toho, no nevadí. OK, takhle, tady ještě si vezmeme páčku a vypneme, tak paráda. Teď si vezmeme železní dveře a
normální dveře. Tak teď to položíme asi nějak takhle, takhle, a teď takhle a takhle, pokud se nepletu. A teď když to spustíme, ok, tak fungují jenom jedny dveře z nějakého důvodu. Zkusíme to posunout blíž sem, takže takhle a takhle. Co teď? Ok, dejme tomu, že už to tak nějak napůl funguje, jo. Sice to nefunguje tak úplně, ale napůl si myslím, že je dobrý, ne? No, napůl to funguje. No, takže si to pak jednoduše jenom spravíte, uděláte si takhle krásně dům a máte krásný design k vám domů. Přece jenom, kdo by nechtěl tyhle dveře, jo, tady to samozřejmě musíte zakopat. Mně to nefunguje zrovna na 100%, ale snaha tam byla, ne? Funguje to sice trošku divně, ale funguje. Kdo by tohle nechtěl poslouchat doma, vidíte? There's a 76% chance apparently that if you find a tree and you mine straight down, you'll find diamonds? Ok, takže v tomhle tom se říká, že údajně vždycky, když najdete strom, tak na to máte i nějakou malou procentuální šanci, že tam budou diamanty. Že budete kopat přímo pod sebe. Samozřejmě, vždycky máte nějakou pravděpodobnost, že přímo pod váma jsou diamanty, ne? No nic, pojďme to zkusit. Jdeme to zkusit třeba tady k tomu stromu, jo. Tak pojďme. Jestli to bude pravda, tak udělám studio tour. Ale aspoň díky bohu vím, že to pravda nebude, takže chill. Ale už budeme skoro u nuly. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Konec. Nikde není. Bohužel, když se takhle podíváme, tak tady vlastně nic nevidíme. Pojďme zkusit třeba ještě jeden strom. Dám tomu ještě jednu šanci a ta sázka pořád platí. Třeba tenhle biom dáme. Najdeme si ten největší, což je tak nějak asi tady ten. A jdeme kopat přímo dolů pod sebe. Tak jo, kopem, ale železo, OK. Opuštěný doly dokonce. Dobrá. A to je ale velký tady. Tady jsme skončili, pokračujeme. Takže jsme našli železo, zlato a lapis. Vypadá to nadějně. A nebo taky ne. Všechno se našlo, ale diamanty, který si k tomu potřebovali, ne. Dej like a budeš mít na nový rok štěstí. A nezapomeň na odběr se zvonečkem. OK, cože? Něco takového fakt funguje. Pojďme si vzít campfire, vodu a lávu. A budeme teda samozřejmě ještě potřebovat nějaký to sklo. Teď vlastně, když na to položíme vodu, tak to nefunguje. Takže to vypadá, že je to asi fake. Jdeme to zkusit ještě jednou. Lávu, když na to dáme, funguje. No, vypadá to, že láva na to asi funguje, což dává i smysl. No a ta voda na to prostě nefunguje. Ale když se na to podíváte takhle, tak je to hodně divný. Normálně máte lávu a vodu a nic se neděje, až tady, až se to vyklopí. Ale jinak do té doby vůbec nic. Prostě to drží. A přitom je voda na lávě. To úplně popírá Minecraft logiku tohleto. Lidi píšou, že je to udělané nějak s debug stickem. Já teda vůbec nevím, jak to funguje. Ale pojďme to teda nějak zkusit. Takže, to jako na to kliknu. Dám vodu. Pořád to nějak nefakčí. Jak funguje ten debug stick? OK, tady máme další divnou věc, když jsme tak u toho. OK, nechápu, jak to ten týpek nafejkoval. Jedna věc je teda to, že tady to nedává vůbec smysl, to, co vidíte za mnou. Ale to videjko asi je bohužel fake. OK, chcete vidět, jak si udělat lítající prase? V minulosti už jsem dělal lítajícího koně a dneska bych chtěl zkusit, jestli to bude i na prase nebo ne. Takže si ho se pojďme spawnout. Givneme si command block a jdeme. Repeat, always active, execute, šup, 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 teleport, rovná se 3, sem napíšem pick, C rovná se 1, zavřít závorku 0,5 a 2. Tak, OK, tak ještě jedna chyba. Tady předtím musí být střížka, tady taky a tady taky. OK, teď už by to mělo fungovat. Tak, tady musí dát mít redstone. No a teď vlastně, když si osedláme prase, tak už by to údajně mělo fungovat. Tak, pojď sem. OK, na prase mi to z nějakého důvodu... Jo, já jsem ještě nezapal redstone, aha. Schválně, jestli to bude fungovat a nebo ne. Už se blížíme. Šup, ne, na prase mi to reálně nefunguje. To si děláš srandu. No škoda no, bohužel, na prase to nefunguje.